nás je teplejší, ale se mi zdá. U nás tak nefouká. Koho? Ne, já jsem včera v Podraku. Tak dneska budeš znova, to máš jet. Ne, já bych to ještě přikrmil, víš jak. A já mu hned napíšu, popřeju mu k novému roku, a že ty klobásky by mi bodly dneska zrovna. Pavle, na start. A furt ví, když počím. No a ty jdeš panu ten litr, že? Vidím, že docházku splňuješ na začátek roku a nakonec. Ty poletí nevím, no uvidíme. Teď nemám jak kdyby někdy volal. Ty nejdeš ho, Všechno prodal. A někdo to hned rozbil, ale ještě to nebylo zaplacené. Zrovna se ho tak. A byl tam na prodej jeden na internetu, za 2000 neosazený, ale s tím hlavně na to koupem, víš to? Tak jsem mu hned psal a Kaudě už je pryč. Tak až to rozjedeš, tak nevím. To bych pečil, že... A ty nefilmuj pořád. A Damek má velké auto, to nemusí. Jo, to je piknik high-tech. Je třeba. Hrnky, no a vaříš a takové věci prostě. Cukroví, no. Ten už se nedělá, to by byla stará. Pojď jak vyšel z Bratislav, tak by se doma. To jo, to já můžu. To jsou ty akce. Bučková dieta. Bučková dieta, tak to má být. Jo, on má dietu. Kamera má rovný. Aby bylo vidět, co? Díky. Šla směrovka naopak, víš? Martin, peklo. Dej si, vy srdce na to všichni s tím vozem. Ne, to je masičko a tam to je to. Je dobrá. Jdu na to, to jestli mají někdo baterky. Nemůžu. Nemůžu, ale jedu. Pojedeš za mnou, já tě uvedu, no. Co lepší jede. Tak jak půjdu okolo. Dobře, víš, tak se to naleje, najednou překlopí. A zadeš ke druhému, ty můžeš sežat. A někdo chudá kafe? Jiří mu Jirka má dobrou baterku. Ne, blbní, fakt ne, mi to tak, to je ty vole. Ne, opravdu. Kafe? To je skvělá. Když se zatůhle, teď se moc nekrám u high-techu, zde asi na kafe. Máš to s rumem? Nemám, dali rum si tam musíš dát sám. Ty chceš, že dělám prdnu svýho. Ale mám tu, ale mám tady rumové kulíčky. Cukroví si zobněte. Já mám, ale že mu lízanem, že jsou cítění. Zdenek ti proto zajde. Jo, Zdenek mi proto zajde. Už mám, jak svíňa. Už mám vody. To je tu podáš, vole. A Pavel si hned jednu dá, říká. Počkej, odepni si ju z tého řemínka. Myslím, že bys neměl šanci v tom. Co? Tak, já mu naleju. Ani nevím, co to je. Slivovica nějaká. Vybraná. Voní. Hodnoť. Voní, chutná. Je dobrá, tak ještě jednu. Pojďte na gorálku, kdo si dá dál. Kvůli tomu rád chodím lítat. Lítání dostalo opět smysl. Zatoč se. Jde se na to. Prosím. Tak. Vzduř. Jak uděláme to trošku, jak se to řekne, nahrané. Hlavně nic hraného. Pokladničko vytáhni. Teď. Dobre, ne? Tam si a proto mám také malé hrnky. Perfektně už to tam nedá, je? Klokan běhá u hlavy, neblbní. Jdeš tam, já to Zkoušet krbu. V krbu doma žijeme, to jsem to problém.
Otoč to. Jdeš na to, Nemá ani dotačený. Antenu musí dát, ať nezavazá. Kačky. Ten je vajzl, ale on tam Vy je jste na... jako toho vrtulníka, vám řekl. Dotahování gusu. Od rohory. Tak s tím já nechci nic mít, bohužel. To si zalítej sám. To jsou dobré koště, to ani v Romu. On větroňa, co nechtěl lítat, vyměnil za vrtulník, co nechce lítat. Ale ten vrtulník poletí, minimálně aspoň 10 vteřin určitě. Hodíš ho? Já? Běžte nás Za tyčku. Oni se pořád pohybují. Oni jsou pohybliví. to nadvedalo, jak já na hajzlu dostala. Patok tam nenos. S tím ho pak se střelí. Jak to chytne, jak Hinkovi ten baťák, co mu to tam šlapu. Jak ty chopili tady, kde tam bylo, ty vole. To by ten Vaťa chytl, ale to na starým ještě, ne? Já nevím ještě, jestli tě naplo. Ten Piper nebo co? Mám to vzduchu, ne? Hinku! Baterka nabitá. Už je. Jak jdu vleč, to Vyplul. rychleji od země ví, a než se to nakloní a jedne, tak udělat to. Pojďte, uděláme fotku. Pojďte udělat fotku společnou. Je to vypadlo. Pojď na chvíli. Pojď na fotku. Jarku, přistaň na... Vy jste tam velice v prvé. Riskujou. Jo, tlačo! A doletěl. Jak na nový rok, tak poslední. Není nový rok. No to je perfektní. To je 220 na 120, tam bude na to. 20 na 15, 18 je. Už jsem jednou zkoušel. O toho si musí Ale na druhé straně to mělo Ale záležet. oni to měli i na tom Jsem M1C. říkal moji, mám 30 cm letadlo, na nekecej ukáž. Já jsem měl postavenou bisíku, jak byla ta kategorie B30. Já, Raději nad autama. ještě jednou. To dělám vlastně. Zapojuj se do boju. Máš tu vteřinak? Vteřinak s tebou nemám. Ale on se tady musíme naučit dětmi. No, a tak já to potřebuju trošku to. Ty jsi už odstřelil toho větroně? Je na prodej, no, ale tak ten hrobník ho strašně chce furt. Nej mi ho, tak říkám, tak když se někdo najde, tak ho prodám spíš. Já už stavím druhého a Beďov ještě rychle, třetí ještě křidlo, takže teď to zalaminujeme v lednu, ať už je to klid. A jestli poletí to letuší. Už dlouho nelítala, víš? Dneska je optimální den. Já říkám, to je celé znova překopané, víš? Tak já bych zkusil si naletět vedle tebe. S tím ještě. Ty vole. To je věda hodit čáraděj. No, můžeš. Ideálně ten Musíš se trošku rozejít. Musíš se rozejít. Tak běž. Ty jo, tady ne?
Ale výborně. Stoupat! Nebyl přetížený. No, to máš těžkou vrtuli na něho. No, už ho máš stejně Už je lehčí. Liška se vyplatila. Tak jde to? Paráda! Letí! A přemet! Ne. Jo! Nastoupej, jo? Nastoupej, jo? Však je to řízené, ne? Ej, výkrut. Metru. Nemůžu, už neví. No, že pojďte to směrem na děrné, aby to bylo Je už moja odvrata. aby byla vzadu vidět chalupka. Koko. Jde po tobě. Ven ho! To se ani nesnaž, rozumí, o to dětskám nevysvětlí. Jdou podpalit barák, vole. Je do ruky. Tak se dej lejčku, hlavně zdravíčku a tady je hlavně díta s náma. Málo používání To záleží. je taky. Musím to takhle moc dřevo, ještě jsem neměl příležitost. Ještě nebyla krizovka, no. Jdete balit? Či spěcháme někam? No, ty krabice první. Nemůžu, ty krabice byly dole. Ale mám zkušenosti s motorama, když chceš uvolnit, že máš zakruhu. Normálně vezmu detonační palivo, to je jedno. A to ti krásně uvolní. Tam je ten petrolej s tím, víš? No, čistý, ale... Jak do toho strčíš pero, to máš vidět, kolik bordelu z toho, víš to. Ale jde ti to. A proč je to tak přese? Proč to tam je málo otáček? A on říká, že to mám teďka zkoušet tak nahoru, dolů. A proč je... otáček to má? To je zimou. Mám dáda, že to se řídí. Je to tak? Boží, tak to je profesionální řidič, jo?